já vás dám u dalšího videa. Tak čau, dneska jsem si pro vás připravil flašku challenge, kde je o to, že já budu dávat otázky a... Otázky, muspisovně. Otázky a když neuhodne kdo prostě do to neuhodne, tak ho mrsknu. A když to ten druhý uhodne, tak prostě není mrsk a... Třeba takhle. No. A když to ne... A možná víc. A když to uhodne a bude mít každý, musí mít nejméně mrsknutí. Jinak ten druhý, co bude mít víc, tak prohrál prostě. Bude 5 otázek, bude 10 otázek. 10 otázek, tak mi to a ten, kdo bude mít nejvíc mrsknutí, jdeme na to. ještě bonusových 5 plácnutí po zadku. Tak jo, jak to je vlastně, no takhle, dobré, je to tam. Takže, první otázka. První Michal. Michale, první otázka. Ne, oba dva musíte. První otázka. Ne, tím budu mrskat. První otázka. Václav IV. V jakém století umřel? 16. Michal vyhrál. 16. Pozor. A málo. Jo. A nesmí se bránit rukama, jo, protože jak to není challenge. A teď tě tam strkal. Davide, takže, dobrý. Druhá otázka. Když jsi hrál fotbal, kdo byl vyřazený a měl červenou kartu 2krát při zápase? A už nemohl hrát ani 2 poločasy vůbec. To nevím. Kurva! Nechá zase? Neví to ani jeden. Neymar. Neymar docela červenou kartu přece při zápase. Takže oba dva našli pak prdel. No, tak to ne. Michale, já vím, už tak to nebolí. No ne. Tak to trošičku. A počkejte, pak budu dávat otázky já, jo. Druhá otázka. Teda třetí. Michal má 1 bod. Kolikrát Češi vyhráli? 6krát. Tak to je souhlas. Já si, že Michal vyhraje. Teď mi řekni. Kdo trénuje s Neštěmicema a jak dlouho? Kdo trénuje s Neštěmicema? No tak to je jasný. A to... Kolik dní? 2 roky. Jsi debil, vole, já chodím do skoro debila. 1 měsíc. Od 1 do 10. 10. 8. Ne. Ach, 8krát tam chodím. Zítra půjdu 9krát. a co pravdu má 1? Koho to zajímá? To je jedna, ne? 5. otázka. 5. otázka. Jsem malý. Jaká pohádka, ne, jaký vtip je nejhorší? Nebo spíš, jaký youtuber měl nejhorší video? Já! Na mém bývalém kanále. Ne, nejhorší video. Tak to má Je to Gamer Man nebo Jirka Král? Man. Man. On tam něco pokazil jednou. 3-1. Uplatím tě! 6. otázka. Vede Michal. Takže, teď mi řekněte, když byla válka světová, první, mučili tam ženy nebo ne? Ne. Jo. Ano, mučili. První světový, oni je mučili. Aby řekli, kde mají své manžele, oni je chtějí taky mučit ty manžely. Akorát ty ženy je pustili a teď je brání ty manžely. Takže oni je mučili, aby to řekli. Neotáču, ať si to jde. Tam to tam dám pěkně. Vole. Já na jednou místo jsme taky na druhou půlku. Tak jo, druhý. Ne, 7. V Mojžíři, když jsme hráli, kolik na penalty dali kladiv? Já nemůžu, já nevím, já tam nebyl. 1 do 5. 2. Tak se tipnul. Jo, já, teda jeden ze Skoročic a druhý z Mojžíře. Takže Davide náš půl prdel. Tak a kolik to je vlastně? 4-2. 4-2. 8. otázka. Otázka. V druhý světový, přestaň nejvé, v druhý světový, jak mučili člověky?
No, třeba dali ho do pece, nebo ho dali do koncentračních táborů. Jo, ale ještě něco. Napínali je. Na ponáka. Nebo je dali... Můžu? Dali je do jakve a tam je... Nechali, než se... Máte pravdu oba dva, nikoho neplácnu. Takže... Ale je i mučící kolo, přece jak se to točilo vždycky do té vody, ne? To mučící kolo, jak je tam přivázal, a je tak mučili. Jak se vždycky také točil. To bolí, ne? On se tam topí po chvilce vždycky. Super. Takže je to 5-3. Devátá otázka. 9. otázka. Poslední otázka. Ne, pak ještě jedna. Točíš vůbec? Jo. Jaký pes byl zachráncem? Bernardín. Ty vole. Škoda. Ivana, sorry, ale ta si už projedeš. 6-3. Já, to by bylo Poslední otázka. taky plácný, ty vole. V basketbalu. Kdo byl nejlepším šampionem? Chicago Bulls. Ne, hráčem, jako myslím. Corey Perry. Ne, Nevím. Corey Penis. Špatně. Máš to ještě šanci. Ani nevím. Martin. Jaký Wagner? A tuhle půlku už, prosím. Jakou? Tuhle. Jakou? Tuhle ne. Jakou? Ok. Tuhle má Olíza. Pozor. Pozor! Pecku nesubíš. Tak konec, vyhrál Michal, natáčí. Tak pojď. To bude dlouhý. Ty teprve, jako to je zkrácený, jo? Ne. Ty vole, už je strašně dlouhý, kámo. Už je to hrozně dlouhý. Tak dělej, ještě dáme. Dávám... Dělej. Dej je, dělej. Ty pojď sem. Tak. A ty mám otázky já na vás. Ty nejdeme tady vědět ani jeden. Který byl nejhorší mučící nástroj středověku? Bič. Ne. To je takový telhorný. Spíš to byla taková poprava, spíš už. Počkej, to je takovej ten... Počkej, to byl takový telhorný, Ne. na který se lidi taky posadili a měli na nohou cihly, aby... Ne. Já myslím, že oni napínali, že oni se dají zbraň a schválně, že dělali, že na ně mířili. A třeba jestli neřekli tu řeč, tak jako já myslím, že je mučili tak. Jestli to, tak ten druhej šel na něj bičem a ono mrsknul a jestli to neuděláš zase pořád, tak já myslím, že ho zabili už tou střelavačkou. Já myslím, že to tak je. Špatně, byl to parní bík. Cože? Kyparní bík? Jo, To vím, to, no. wow. Jo. To dali člověka do bíka a vařili ho zaživa. Jo, to bylo takový... A dokonce tam uvěznili i toho vynálezce. To tam zkoušel, Jo. jak to zkoušel a po něm pak vyšlo. Tak musíme oba dva se plát. Já budu vás hodnej, já budu hodnej. Já se fláknu, prosím. Zapomeň, Prosím. já budu hodnej. Davidě! To se ještě fláknu na pitě. Ty vole, to bylo tak... Já vím, že je umlácenej, tak tím jsme malý. Ne, nejsou ani mácený. A musíš velký a to je challenge tady to. Ale už je umlácenej. Není. Tak, ale to je jedno. druhá otázka. Jak kapitán českého mužstva ve fotbale hraje teď momentálně za který tým? Arze. David byl první. Ty vole, to já to nemůžu ani stihnout říct. Bravo. Já jsem myslela na to, že jako... Když mi řekli ty Čechy a kapitán, tak už jsem si to jako vybavil. Už a ty říkáš fotbal, kurva. No, co ty stýhujete oba? Já říkal taky, ale taky docela tam tam. Jo. Takže ty pořád je fotbal a právě nic nevíš. Co byli Němci? Nacisté a nebo socialisté? Socialisté. Nacisté. Socialisté. Jo, je to pravda. Nacisti byli kámo Rusáci. Co je? Panu na Davida se už se hezky obejít. Ty to ani neštíplo. Já to Jedna. Který slavný hokejový tým vypadl nedávno z playoff? Chicago. Ne. Rusko. New York. Ten jejich hlavní hráč je z Ruska, to máš pravdu. Ne. Hlavní město Kanada Ameriky. Washington.
Ale už odpovídal, ty už nesmíš odpovídat. A on taky odpovídá. Já už taky odpovídám. Takže- A já to měl nejblíž. On to měl nejblíž. Takže já mám 2, protože já to Máš měl půl bodu. Takže 1,5. Ale dostáváš, protože jsi odpověděl. Ale znači tam máš poloviční. Mám 1,5 otázky. Třetí otázka. S kterými státy sousedí ČR, Česká republika? Ještě jednou? Počkej, ne, už jsem nerozuměl. Ne, mlč! Takže No, dostává biče, protože už pořád říkám. jo, Nesmíš to říkat. bod Ale pro, nemám žádný bod. bod, ne, máš půl bodu zase. Aha, Za takže mám podvod. už 2 body. Pátá otázka. Který prezident byl první v ČR? Ten Miloš Zeman. První, ne poslední. A počkej. Václav Havel. Václav Klaus. Havel. 2-2. Havel. Milovník národa. Občanský fórum, nic ti neříká. Otázka z druhé světové války. Když Němci bránili Berlín, byli schopni použít i jednu zbraň, který se říkala vzít si život. Dala možnosti za A kamikaze, za B kamikaze, za C karikaze. Kamikaze. Ale ty vole, ale tak jako, To bylo jasný, než jsi mohl rozmyslet už dřív. ale já už to věděl, ty vole. Taky. Víš, že to říct co nejrychleji. To je o tom, abyste řekl co nejchvíli. Víš jo, ale tak ty vole. To musíš ale chvilku počkat, že jo. Který slavný youtuber je proslavený tím, že neodhaluje svoji tvář? Gamer. Jo! Já jsem to... Je velkou obraznou. Osmá otázka. Velký. Dobře. Osmá otázka. Který youtuber je nejznámější Band. na světě? Počkej. PewDiePie. Co? PewDiePie. My name is PewDiePie. No fucking. Má 32 milionů, jsem koukal naposled asi před 2 rokama. My name is PewDiePie. No přestaň. Devátá otázka. Kdo je podle mě, co si myslíte, že to je podle mě největší otrava? David, Kuba nebo Michel? Michel byl první. Jo, jdeš to. Ty jsi tu velkou, viď? Jo, konečně, to už byl to všichni malý. Poslední otázka. Poslední otázka, je to 3-3. 4. 4-4 teda. Který z vás dvou má po mně hnedka slogan při začátku videa? Počkej, co? Který z vás dvou má hnedka slogan na začátku videa? David. David ne. Kuba. Ty ho máš první. Jo. Počkej, co? Jak jakože Ty první? vždycky vysvětluješ a pak až mluví David. Jo, No, díky. Takže už je on David proti. Ne. Konec. Už je to moc dlouhý. Tak jo, tak my se s váma asi loučíme. No zatím, teďka Čau. pičá, vole. Čau. Mě to nebaví.